máslíčka ještě. Ty jsou krásný, paní Huxová. Tak, s dovolením já si dám ještě cukříček. Prosím, prosím, cokoliv. Ty jsou. Je. Aby si s dovolením na trošičku máslíčka. Tak, aby se nám to hezky barevně propojilo. No nejsou špatný. Nejím to chamtivě, nezlobte se. Dovolím ještě trošku cukříčku. Prosím. Dovolím ještě trošičku máslička. Nezlobíte se na mě. Jen papejte, papejte. Já se tu chovám jako doma. No dyť. A cítím se jako doma, paní Kutová. No to jsem ráda. Prostě knedlíkům mám nejraději to ňumláníčko. Podívejte se. To se to másičko propojí s tím tvarbuškem. No takhle se rozpracuje, rozmňamňa. No. To máte čoukne praxi. Se hezky na vidličku a do kuřinky. A tady máme něco lepšího. Jestli ten tvůj kamarád, ten žručník, jenom simuluje, tak je to u mě bezcharakterní člověk. A co ty máš vůbec proti šveskovým knedlíkům? Ty je nemáš rád? Strašně. Tak proč je někdy neuděláme? Kdo by se s tím patlal? Kdo by se s tím patlal? Tak podívej, kdo se s tím patlá. Koukám jako blázen. Dneska není guláš. Ale je, ale pan má žlučník. No to budeme mít za chvíli všichni v téhle hospodě. A ten jeho žlučník, ten já si ještě prověřím.